Čauky, já vás vítám u dnešního videa, no a dnešní video tak bude vaše oblíbená série a to kosmetika z actionu. No ale bacha, dnešní díl bude trošičku speciálnější, protože jdeme do actionu s mým taťkou. Toho jste dlouho tady neviděli ve videjku, takže zkusíme tam něco teda vybrat a možná mi pomůže s výběrem té kosmetiky a potom si to společně otestujeme. A zase vám řeknu nějaké pocity, dojmy a jestli ta kosmetika je docela fajn, anebo vůbec. Ještě předtím, než půjdeme s taťkou nakupovat, tak mi určitě hoďte na tohle videjko like, koment. Budu taky moc ráda, když mě budete odebírat, protože vím, že spousta z vás sledujete moje videjka, tak ještě nemáte u mě odběr a zároveň taky si zapněte zvoneček, ať vám neuniknou další moje videa. Do komentářů mi napište klasické slovo kosmetika a já vám dám srdíčko na koment. No a merčí knížka máte v popisu a jdeme na to. Hej Terčo, můžu to jabko? Jo, vem si. Hej Filipe, to není to jabko. Hej, pust to. Já si ho beru. Si ho kup. A jako z čeho? Tedy za 600. A to je co? Heslo na Wi-Fi. Ježíš, ne, sleva na jabko levně. Kolik? No přece sleva 600 korun na iPady, Macy, iPhony na 2000 korun. Ok, beru správný jabko a jdu objednávat. A vy taky, ale bez krádeže, link v popisu. Tak jsme v actionu a už tady teda vybírám tu kosmetiku. Strašně mě zaujal tenhle 3barevný bronzer, highlighter a kontura, jo. Jinak tak natáčí mi tačka, jo, takže jsme s tačkou v actionu. Potom si tady vezmu tyhle nalepovací řasy, protože to bude podle mě že šílenost. A ještě tady takovýhle brutální highlighter a jdu hledat make-up, protože to mě zajímá, jestli tady bude mít. No tak mají tady make-up, ale teda ta barvička nevím, ale možná bych to zkombinovala tady s primerem, jo. Glow primer, to odstín 134. Podle mě bude tmavý, hodně tmavý. Tak uvidíme, jestli tady najdu nějaký světlejší odstín. Co tam člověče lovíš? Jakože tady mají tolik rozjasňovačů. Už to padá. Už to padá. Normálně rozjasňovač v tyčince, jo. A ještě tady mám takový blush drops, což jsou prostě tvářenka, ale jako v kapkách. Už to sbírá, hele, už to valí. Už to tady musím poskládat celý. No dívej, už to padá. No dobrý. Ale tady jsem našla nějaký pudřík, to vypadá dobře. No, zajímavá tvářenka, takže já to nějak zkombinuju. Já jsem tady taky. A nebo s tačkou nakupujeme. Na léto. Když bude mít svít slunko. Tačka už se chystá na léto. No hele, ale já jsem našla úplně perfektní, jo, tady face spray, je to priming, tohle by si měla dát na obličej, to face spray. Bomby. To bacha, to ještě rozbiješ. Tačka tady dělá ostudu jenom, točíš furt. Ještě jsme byli v Humaniku, hele. Vybírat boty, jo, jeho, takže konečně si koupil nový boty. Koupil jsem boty, nějaký to pití. No, a teď je se mnou v actionu, tady je to jako šílený. Dobrý, nemusíš tady zase akční záběr. A to, kurva, mi vedro úplný. No, vezmi si tady asi tuhle rtinku, je to teda takový lipík, dejme tomu. Už mám asi celý make-up nakoupený, takže asi jdu ještě na Já se snažím dělat nějaké nové cinematické úhly. Ať jako ty videa nejsou furt stejný. No dobrý, tato. To se nesmí. Prostě co když to... Huby, fuj, to smrdí. Podívej, to taková jakože magická koule. No, smrdí to magicky. No, to... Jako není to moc dobrý teda. Ale toto, kdybych potkal v noci, tak normálně uteču. Já to mám tato. Já to dneska vydolfnu. Ale víš, co je nejlepší? To má na čele, jak Golem měl ten šen, tu kuličku. Já si to koupím a budu strašit. Teďka držím dietu, oni tady mají i voříšky. To je paráda. Ty ses nějak sekla. Já jsem něco dřív tato, ale už mám úplně všechno, jo. Mám tady dokonce i masku Dubai Chocolate. Dubajská čokoláda maska. Ne. To musím doskoušet, jo? Hele, nebav, že to natáčím na půlku. Ale dobrý, v pohodě. Tačka jako se zaučuje, víte, kamera. Ale voříšky mám, voříšky. Tady mají šampony, jo, nebo opalováky. Hnedka zatím nářadí. To je bomba, hele. Opalováky, nářadí. Nápad. Toto je bezdrátový zvonek. My vždycky, když se svoláváme na jídlo a tak podobně, tak nikdo nende, každý mu do pokoje a jedem. Mamce to koupíme a vždycky řekne oběd. Do kuchyně, co na to říkáš? Jo, takže tentokrát už všichni přijdeme na oběd včas. Našla jsem, že obří burger, jako plišáka, toho potřebuju. Mňam. Ten je jako úplně snědl, dokonalej. Mňamózní. Vitamíny na všechno. Na blbou náladu, dobrou náladu, na břicho, na vlasy, já mám vlasu dost. Happy weight, vidíš to? Happy weight, tato na hubnutí, ano, nekupujte si to, prosím vás. Happy weight, takový trip mezi regálama. Já nevím, to jsou domácí přípravky. Hledej. Tady asi ne. Pozor. Koupím tohle na balkon. To jsem já. To jsem já. Podívej se na něho a tady to ještě mrká, jo? To jsem já, když mrkám. To je šílený, ta žaba. Tak máme po nákupech, jo, takže pořádná action taška. Tačka mi pomohl, jo, s výběrem, tak jsem zvědavá na ten make-up. Ale mě šlak z toho, já totiž nesnáším nakupovat. A byl poprvé v actionu, jo, takže... Ale je to super, to nářadí mě zaujalo. Jo, a jedem mým autíčkem, řídím, takže...
No snad ten nabouráme. Tak jo, s taťkou jsme nakoupili, mám tady pořádnou action tašku samozřejmě a jdeme hnedka zkoušet tu kosmetiku, co jsem nakoupila a nebo s čím mi taťka pomohlo. Hele, po tomhle videu tak vyrážím ven, jo, takže by bylo super, kdyby tady tenhle make-up, co si teďka udělám, tak byl co k čemu. Začneme hnedka od začátku a tím je tento primer, ale ve spray, což mě strašně zaujalo, protože je to teda třešínková vůně zároveň a mělo by to hydratovat tu pleť. Docela mi přijde cool mít primer takhle ve spray, že by nemusel dělat zas takovou velkou vrstvu. Mě zajímá, jak to voní. Tak to voní brutálně. Je to teda hodně parfumované, takže pro někoho možná trošku intenzivnější. Jo. Ale dobrý. Je to takové osvěžující, ale teďka nevím, jestli to má zaschnout, anebo co se má dít, jo. Nevím, proč mi přijde, že mě trošku po tomhle produktu ta pleť brní, jo. Já to nechám trošku zaschnout. Trošku to lepí. Ale není to zase úplně extra, že šílený. Nejvíc, co se mi na tom líbí, je, že to strašně hezky voní, jo. Tak, pak tady mám ale možná katastrofu, protože jsem si koupila make-up v Actionu. My jsme minule společně make-up neskoušeli, protože ho tam neměli, jenže tentokrát tam měli trošku blbou situaci, jelikož tam byly jenom tmavší odstíny. Já jsem si vzala ten nejsvětlejší, co tam nabízeli. Vypadá takhle. Jo, je to takové klasické balení stín, jakože 130, jo. Opravdu teďka nejsem opálená. To bude podle mě na mě tmavé a proto jsem si ještě koupila nejsvětlejší korektor, ať to trošičku nějak zachráníme. Je to teda concealer, jo, ale našla jsem tam právě jinou verzi, než jsme společně zkoušeli. Tenhle odstín tak fixneme právě tím korektorem. Že to je čerstvě zabalené, jo. Je to taková temperka, jo, klasika. Oh shit, no tak ten odstín. Lidi, dneska budeme pomeranče. Víte, že vám to říkám, že tohle jako není správný, jo? No dobrý, hele. Oh shit. Tak to je konec. Lidi, tak dneska tak to nevídu. Ježmarja, já jsem fakt pomeranč. No ale poměrně hezky, to musím pochválit, to pracuje s tady tímhle primerem. Ten odstín je jinak prostě katastrofální, nechápu, že tam nabízeli nejsvětlejší odstín tady tohle. Takhle tmavý make-up nikdy neměla. No já jsem zvědavá, jestli to fixneme tím korektorem, ale za mě dobrý, jo. Ten make-up, on opravdu nedělá takové nějaké mapky. Myslím si, že docela dobře kryje, ale kdyby jsem měla světlej odstín, tak si myslím, že ten make-up je poměrně dost fajn. Absolutně mi to nedělá takové to mi make-upy docela dělají, že cucky nějaké suché jako na pleti. A je to i tím, že tady tenhle primer je dobrý. Totální pomerančík, tak tohle budu muset sundat, až půjdu ven. Pokud najdete světlejší, tak za mě skvělý. Jdeme to zkusit zachránit tady tímhle korektorem, nebo on je to concealer. No a já doufám, že to je zachrana. Mě teda hodně zaujal tím balením, je to takový cool korektor, jo. OK, tak ten je hodně žlutý. Já jsem teda vzala ten nejsvětlejší, co tam měli, jo, takže tak ten asi nám úplně nezachrání tu pleťovku, ten bude taky trošičku. No já zkusím toho dát víc. No, takže jdeme zapracovat. Jako uděláme to tady to projasnění, jo, ale určitě mi to nefixne prostě ten odstín, což je škoda. Podle mě je to hodně taková lehká konzistence, že se to hezky roztírá tou hubkou, že vůbec vám to nezalízá do těch porů, což mě teda extrémně překvapilo, jo. Jako nebýt toho odstínu, tak reálně je to použitelný produkt a to jsem vůbec nečekala. Předtím ten korektor, jak jsme zkoušeli, tak zas byl takovej, že neurazí, nenadchne. No líbí se mi, že pod těma očima to dělá hezký finish, jo, vůbec to nedělá nějaké ty, jak to zalízá, tak to mě úplně nadchlo, ale. No a bacha, ale teď, jo. Tohle jsem vzala z důvodu toho, že jsem si nechtěla brát jenom pudrové tvářenky, už jsme tady měli tu měnící a teďka jsem si chtěla zkusit nějakou tekutou a oni tam dokonce mají, že blush drops, takže tvářenkové kapky, toto musíme vyzkoušet, jo. Já jsem v životě neskoušela tady tento produkt vůbec, jo, nějakým způsobem, že někde by to prodávali, takže jsem tam viděla, říkám, to potřebuju. Myslím, že tam měli ještě nějaké drops. Mile mě překvapili, že s tou dekorativkou tak to poměrně dost teďka obměnili. Blush drops vypadají takhle. Je to taková, já nevím, zvláštní baleníčko trošičku a vůbec nevím, kolik toho na ty tváře dát. Já mám pocit, že mám oranžovou zase nějakou kurňa. No tak jdeme na to, hele, jdeme na to. Ježiš lidi. Já mám zase oranžovou asi. A já, no, tenhle odstín vypadá podle balení fakt hezky. Já vůbec nevím, kolik toho mám dát. Já jsem toho dala tolik. Tak, počkejme. Tak zkusím, jo? Já to srandu, kdy tam nic není. Tak to musíme teda hodně přidat. No musíte teda toho fest ale dát na ty tváře. Co se mi líbí, že to vůbec nezasychá, že vlastně to hezky tak rozbleníte, ale abyste měli fakt takovou tu barvičku, tak to musíte dát extrémně moc. Možná jak to právě tou houbičkou rozpracovávám. Jo, teďka, když toho dáte fakt hodně, tak vám to konečně udělá tu barvičku.
trošku. No ale dělá to teda extrémní glow. No je to až takové olejovité, nejsem z toho tolik nadšená, protože teďka to musíte hodně zapudrovat a zároveň musíte toho produktu dát strašně moc. Dost to zvýrazňuje veškeré ty pupinky, co třeba mám na těch tvářích nebo tak. No, tak blush drops teda nic moc, jo, lesknu se jako disco koule, z toho taky víte, že nejsem vůbec nadšená. Za mě blush drops trošičku zklamání. Na tohle se těším, až společně vyzkoušíme, protože tady mám pudr a tentokrát to není takový ten baking powder, co jsme zkoušeli spolu, jako například, já ho mám, jo, furt, tak tady tenhle, který je právě sypký. Když jsem tam viděla tady tento normálně klasický pudr, který není sypký, že to společně vyzkoušíme, protože jsem si vzala bílý, transparentní, což většinou nic s tím neskazíte, ale měli tam i normální odstíny, jo. Takhle je tam ta jejich značka a je bílý, no, tak to jsem zvědavá, jak to bude vypadat hlavně na tady tomto vaším podkladu, jo. Tak jdeme na to. Ale jo, jako je to hodně pigmentované. OK. Je to jakoby docela jakože pigmentovaný pudr, nebo jak to říct, že nabere to dost a ani to tolik nepráší. A dělá to dobrý finish. Lidi. No, já jsem furt jako samozřejmě k té kosmetice z toho actionu skeptická, ale tady tento pudr reálně budu používat. Jo, ale dělá to pěkný finish, takovej vyretušovaný. To se mi líbí. Schaníte nějaký pudřík za pár kaček, v actionu mají a mají dokonce i barevnou verzi, jo. Není to jenom tady ta transparentní, ale já tady ty bílé pudry mám celkem ráda. Takhle zjemnit i klidně tu tvářenku. Ta teda mě úplně zmizla. Extrémní fail, tady tyhle blush drops, ty fakt nejsou fajn. Ale další věc, co jsem chtěla vyzkoušet, a to když jsem tam viděla, říkám let's go, jo. Protože já používám teďka bronzery zásadně tady od NYXu. Je to jako 3stepové, ale já si říkám, že to asi použiju normálně jako komplet, jo. Bronzer, je tam highlighter a je tam kontura. Zkusíme to a já bych to asi možná fakt smíchala. To se mi docela líbí, ale je to teda paleta. Podívejte se jako proti mojí hlavě. Zkusím takovýhle víc, jak to říct, no, rozčepířený, jo. Že možná nám to udělá trošku smooth ty přechody. Uvidím, nebo je to práší, bude to prášit, no. Trošku mi přijde, že to práší a moc to na ten šetec se nenabere. OK. Ale jo, jako dělá to ten bronz. Možná je to na mě až moc do oranžová, ale to je už možná taky tím, jak mám ten make-up oranžový. Takové jako příjemné opáleníčko, jo. Vlastně, když si to přeženete, tak vám to udělá i ty stíny. Možná budu používat spíš tady tento a ten highlighter. Tyjo, mě štve ta tvářenka, kurňa. Tam vůbec není vidět. A nakonec to prášení zase není tak dramatický. Tak jo, a jdeme na moji oblíbenou část a to jsou highlightery. Já jsem vzala tady tyhle dva duhový, ten nevím, jestli jsme spolu už náhodou neskoušeli, no a potom tady tuhle glow stick highlighterovou tyčinku. Ta je teda samozřejmě krémová, takže možná jsme to mohli zkusit pod ten pudr, ale já to zkusím na. No ale tady tento duhový, mrkejte na něj. Ten mi přijde mega cool a zároveň třeba na léto, jo, když se to trošku dramatičtější lesk. Já se trošku bojím, že tady tahle část, ta glow stick bude hodně olejová. Vypadá to teda takto, fakt je to tyčinka. Vypadá jak nějaký ten deodorant, že? Je tam nějaký kryt a vy si to, jo, takhle si to vlastně vyrolujete. Jdeme na tu duhu. Tada. Tak to vypadá. Ježiš, ale ten je krásnej. On zase bude podle mě dost crazy na těch tvářích. Dáme to semka, jo, aby se to viděli. Jo, tak to jako je prtlesk, ale kůrňa. A to jsem aplikovala hnedka z té stick, jo. Jako blendí se to poměrně dobře. No je to teda takové, ale jo, jako zase, když to trošičku projedete tím štětcem, jo, že se tak rozblendíte, tak se tam trošku ukáže ten lesk. Takové nezajímavé, no, možná spíš na to tělo. No, posuďte sami. Není to teda zase tak olejové, jak jsem si myslela. To je jako v klídku celkem. Tam je tady ten stick, možná říkám, jo, když máte třeba tady takhle to rameno, dát si semka a vlastně vám to udělá takové to hezké projasnění. Na tu tvář bych asi volila trošku něco jiného, ale dělá to hezký finish, ale na mě je to takové jednobarevné, ale dobře to pracuje s tím make-upem, jo. Zase mi to tam nedělá nějaké mapky a myslela jsem si, že to bude víc olejové. To jo. Ale máme tam modrou, lidi. Máme tam modrou a tu zelenou, no tak to nevím, jestli bude lepší, protože jestli budeme mít modrou tvář. No jdeme to zkusit, jo, schválně. Jako mám asi modrou tvář, jo. Ještě se zlatou. No dělá to teda extrémní třpyt. Dělá to, že extrémní takhle ten glow, to vidíte sami, že oproti tady té tváři, tak hnedka takhle pár ťupů a je to extrémní shine. Já mám radši, když je to trošku do studena a tady ty třpytky jsou vlastně zlaté. Ale ty brďo.
Mrkejte na ten shine. No kdyby to nebylo takhle do té zlaté nebo do toho tepla, tak za mě teda extrém, jo. No nevím, teďka přemýšlím nad tím, že tato je taková jako přirozenější a myslím si, že není zas tak do zlata. Pokud máte radši zlaté highlightery, je to něco pro vás, ale je tam ta modrá trošku vidět, jo. Vidíte, že trošku se to tam bije s tou zlatou. Tak, čeho se ale bojím, jo, protože vy víte, že obočko z Actionu prostě nebylo nejlepší, jo. Tak, já jsem tam našla, je to asi nějaká tyčinka nebo nějaká barva a potom tam máte štěteček a vlastně vy si to obočí máte rychle vymalovat. No, vzala jsem si asi ten nejtmavší odstín, což nevím, jestli bylo dobře. Zajímavá tyčinka a tady je asi ten produkt. Musím teda zjistit, jak se s tím pracuje. Tak, tady se to takhle odšroubuje. Tady je štěteček, OK. Jasný, takže tam je nějaký pudřík dole a já takhle, jak kdybych propiskou, jo, tak to nabrala na ten štěteček. Jo, a je to tam ta barva. Aha, ono je to takové, jako jenom taková barva. To nevypadá vůbec špatně. To je jak kdyby jste namočili pudr s troškou vody. Jo, je to takové jakože mokřejší. To, ale to nevypadá špatně. Jo, to je prostě nějaká tekutina, nebo co to je. Lidi, já to nechápu, jo, ale je to prostě nějaká barvička a to trošku to obočí barví, ale pokud máte hodně světle a vezmete si podle mě tu světlejší, tak to skoro nebude vidět. Jo, zase tak pigmentace není tak nejlepší. Je to zajímavý produkt. Nikdy jsem nic takového podobného neměla. No, posuďte sami. Za mě to není zase tak špatný. Čekala jsem větší katastrofu. Jo, že ten tvar to furt drží, to obočko, co mám. Zase mi to líbí, to asi budu používat. Takže za mě možná jenom si vemte trošičku ten odstín tmavší. Jako dneska vám říkám, že nejedeme na prosté faily. To mě až překvapilo. Teďka jdeme konečně poprvé ve videu s Action kosmetikou na nějaké oční stíny, jo. Já jsem konečně našla nějaké paletky, které jsou tam poměrně pěkné. Našla jsem tady takovouhle krásku s fialovýma a ještě s tady takovýma těma třpitivýma, docela univerzálníma stínama. Takhle to vypadá a jsou tam hlavně ty fialové. Já jsem vzala tady tu fialovou verzi, protože mi přišla asi nejvíc cool, jo. No, já si zkusím udělat asi nějaké ombrečko nebo nějaké kouřovky, takže použiju hlavně ty fialové, tu bílou možná, jo, pigmentace na štětci. A jdeme na očko, no já si myslím, že to budeme trošku jak monokl, no, už to vidím. Yes, má to trošku tu tendenci. Možná pod to dát nějakou tu bílou jako podkladovku. Tak ta jako už je trošičku víc vidět, tu jsem možná mohla aplikovat přes celé víčko spíš. Jo, ta už má docela grády. Protože já jsem si tak strašně dlouho nedělala ty oční stíny. Pardon za tady moje skills, jo, ale já se fakt snažím. Má v sobě trošku perleť. A jo, a vidíte, jaké bomby jede. Ale mrkejte. Dobrý, ne? Podle mě dobrý. Teďka zkusím použít tu bílou, že zkusím dát tady do toho vlastně vnitřního koutku a na ten začátek toho víčka. Oči máme teda docela tak zajímavě. Vím, že je to takové trošku extravagantnější. Já teda se přiznám, že fakt ty stíny za stolik nehrotím, spíš nosím ty linky. Ty třpitivé jsou paradoxně mnohem pigmentovanější než ty, které jsou matné. Můj finální look s očima, jako docela mě to překvapilo s tou pigmentací. Nebudu lhát a vypadá to celkem pěkně, si myslím teda, jo. Jenom to trošku víc práší teda. To jsem absolutně nečekala, jo, vám říkám. No, co jsem tak chtěla vyzkoušet? Já tady mám dvě verze. Buď to si nalepíme řasy, což bych chtěla asi víc. Mi přijde, že ty řasy taky docela ukážou kvalitu, jo. Vím, jak to dopadlo, když jsme zkoušeli z toho Primarku. No a nebo tady mám řasenku. Ta si myslím, že zase vypadá jako nějaký dupe. Teďka nevím, ale na co. Já jsem si koupila takovou zajímavou verzi těch řas. Takhle, já ani nevím, jak bych to nazvala jako ten typ, ale přijdou mi teda trošku rozčepířené a ta kvalita, jo, posuďte sami. Kůrně, no tak snad... dobrý, už tady není. Snad na to nebudu mít nějakou reakci, protože... opravdu potřebuji někam jít. A jdem to teda odlepit, ty řasy. Jsou docela dramatické, jo, mrkejte. Že nebude úplně hezký, protože si myslím, že jsou v jedné rovině a ono je dobré taky, aby právě byly trošku víc messy. To tam aplikovat, ten, co to je, lepidlo. A jdeme to dát na oko. Hele, teďka fakt já si neumím lepit řasy, jo, takže se mě nesmějte, když tak. No, s těma nechtama je to taky výborné. Tak tohle, jestli mi nevytrhá řasy, až to budu sundávat, tak už nevím. Ježíši, pane bože. Co jsem to udělala? Já jsem to přilepila úplně jinam. Že jsou teda takové hodně jemňoučké, ale strašně dlouhé. Normálně asi použiju na to tu řasenku. Asi budeme trošku prasáci. Nebudu komentovat, jak jsem to nalepila. Nebudu komentovat, opravdu se s tím špatně pracuje. To je strašný. To je úplně hrozný.
To je úplně katastrofa. Hele, tyhle řasy za mě určitě ne. Strašně špatně se s tím pracuje a tohle není dobré, jo. Hlavně mi přijde, že jsou dlouhý, ale takový jemný zároveň a špatně se to nalepuje. Tohle je trošičku větší fail, zkusím na to ještě prdnout tady tu řasenku. Jo, celkem cool řasenka. Takový basic, ale mě to občas vyhovuje. Jdu to teda nějak propojit. Řasenka ale hrozně smrdí. Jakože strašně smrdí, jo, takže ta vůně je teda dost intenzivní, nebo spíš ten smrad. No, já to nechám takhle, jo, nechám to takhle a už se toho ani nedotknu. Jdeme na poslední věc a to jsou samozřejmě rty, takže já jsem si nevzala žádnou konturku, protože mi tam moc nic nezaujalo, ale vzala jsem tyhle dva lipíky. Jeden je lip tint a druhý je lip gloss, takže já si nejdřív dám ten lip tint a potom na to zkusím hodit tady toto. Ten lip tint se mi líbí, že by měl být opět třešinkový a vypadá takhle cute, takže takhle lipík, jo, klasický lipík, takže to je totální fail. Pomoc. Tak jsem se trošku zapotila. Takhle vypadá ten lipík. Docela se mi líbí ten odstín, má v sobě i třpytky dokonce. Takže jdeme zkusit ten lip tint nejdřív. To je jak nějaké jelly. Tak já to zkusím teda aplikovat. Voní to hezky, je to jak nějaký balzámek. OK, ta barvička je taková příjemná, fresh. Nevím teďka, jestli to bude nějak ještě se barvit, ale jsou tam teda peptidy a mělo by to být takové jako hydratační a hnedka mi přijde, že ty rty mám vyživené a to jsem měla celkem dost popraskané. Hydratace je instantní a myslím si, že ta barvička je taková přirozená, příjemná, že když nechcete něco too much dramatického, tady je tenhle les, který už má být teda barevný a třpitivý, jo, takže to jsem na něho zvědavá a úplně, totálně, tak má tady zlatý ten, jo, tady to rozšroubování, jakože jak nějaká vanilka nebo něco takového a ten odstín je teda moc pěkný. Úplně vám to udělá takové juicy lips, tyjo, tak tenhle lesk je super. Ten lesk je teda za mě opravdu skvělej a jako jediný, co nevidím tam tolik ty třpytky, no tak jo, trošičku nevím, jestli jeden z těch lesků mi brní tak v těch rtech, jo, takže nevím, jestli to má být i trošičku plumping efekt, jako ty rasy už se mi tady odlepujou zas. Tohle pidlo je příšerné, to je nějaký žluklý, podívejte se, jak je to žlutý, jo. To mi přijde, že se fakt nepovedlo. No, ale tady tyhle lipíky za mě super. Já vám to tady takhle natočím. Tohle je ten odstínek, co mám já. No, tak co na to říkáte? Já jsem teda nadšená z těch očních stínů, z těch řas vůbec, jak můžete vidět. Ten make-up, tak jakž tak se tím concealerem nebo možná i tím pudrem se trošku vytáhly tady ty projasněnější jo, místa. Mě vlastně mile překvapilo teďka na konci, když to zhodnotím, i ten glowy stick. Co mě dost překvapilo, tak je ten produkt na to obočko, takže mi skvěle napište, co z produktů se vám líbilo nejvíc. Já zase z tohohle videa nejsem zas tak zklamaná, jo, ty blush teda jsou debilní, protože ty mě vůbec nejsou vidět. Ten concealer taky mi přijde docela v pohodě. Ta řasenka teda hodně smrdí, jo, takže to si myslím, že zase tolik dobrá není. Takže mi napište do komentářů, co na to říkáte, co říkáte na můj look a co z toho jste třeba i vyzkoušeli, nebo co by se měla vyzkoušet v dalším díle z actionu. Já budu moc ráda za každý like, koment, odběr nebo třeba sdílení tohoto videjka. Do popisku vám dávám odkaz jak na moji knížku, kterou můžete sehnat na albatrosmedia.cz a nebo ve spoustě knihkupectvích, tak taky na můj merčík klasický, jsou tam ještě poslední kusy a slevičky. No a my si vidíme zase příště, možná zase u kosmetického videjka a mějte se krásně. Pa, pa.